I just wanna make you sweat. Takže, čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget a jak můžete vidět, tak začínáme dneska na S7 portugalský, tuším, že to je. Jo, myslím, že jo, ani nevím, co je to po to, jo, je to portugalský. A podíváme se, jestli nám teď něco nepadlo hezkýho v hospůdce. Videa, no, 24, ok, koupíme to. Nejdřív ale zkontrolujeme tady Forza potřebujeme. Oh, tak tady to je docela dobrý. Fajn, tak to si to vezmeme. A co máme tady? Vida 15. Prodáme. Inteligencia sorte. Ježíš, to jsou složitý počty už na mě v matematice. Forza 26, berem. Ok, jestli jsem to koupil hned zrovna předtím, tak to nevadí. Jinak tady už asi nic jiného nemáme. Ještě se podíváme do čaroobchůdku. A co? Nic, Vida 14, nic nechcem. A podíváme se teda rovnou do samozřejmě, že do podzemka. Haha, strašilo. Oh, epic gun, nice. Sice je trošku na ní pozdě, ale nasadíme si ji, bude sranda. Haha, strašidlo a hnedka epic gun. Docela štěstí, jakoby, si myslím. Znáte většího lakera, než jsem já? Vlastně, asi ne, co? Závěte mi, pojďte hop. Tak hnedka na začátek let's play takovýhle úspěch, krásný. To je celkem libovka. Tak, a podíváme se, jo, dáme si tady arenku rovnou teda. A podíváme se pak na S11 francouzskou. Už tam jdeme. Tak, S11 francouzská, 70. level. Podíváme se do čaráku a jo, super, tak aspoň poloviční nebo prostřední lektvárek. Teď potřebujeme habilité a super, teď hnedka máme první prstýnek a ještě něco, ne, nevadí, fajn, koukneme do zbrojky. Habilité nebo, anebo endurance. Habilité 123, jo, tak to je fajnový taky. A můžeme vyhodit Forza 120, nechcem. Ale my už se tady můžeme podívat taky do k čarodějnici, 12% talisman. Talisman je to nahoře, že jo? Nebo tohle? Tohle, fakt fajn, něco přispějeme, aspoň málo. A podíváme se rovnou do podzemka. Já tady zruším teda asi quest. Nebudeme čekat a dáme tady kobru, to má to je 70, to asi pamatuju. Tak zkusíme piráta. To je 74, tak to nebyl moc moudrý výběr, ale dole, fajné. A my můžeme zkusit vlastně ještě nějaký další, zkusíme teda tu kobru. Ukaž se, kobru 72 a je dole krásně epic. Jo, dobře a... Tak pojď ještě, jedno podzemko. Bez problému, fajn, tři podzemka. Dáme si arenku a fajn. A tavernu, a hospodu. To vám určitě došlo. A co tady máme dál? Dál. S23 německá. 43. level, nasadíme si lektvárky, protože dneska tady budeme zkoušet asi nějaký pozemka a škoda, že není za goldy. A už tady jeden mám, pořád se ošetřím hnedka od prvního dne. Docela dlouho mi to vydrželo, už. Inteligence, síla. Tady je síla 76. A uzavereme si výdrž, tak koupíme si něco na výdrž. A... Hele, na to. Ale já mám lepší, takže to nepotřebujeme. Starke 73. Jo, tam máme nějakou docela dobrou Starke 66. Ok, koupíme. A co tady teda? Síla anebo Epic? Tak takhle nasadíme tohle a prodáme Epic. Půjdeme do čara. Jo, tam už jsem vlastně byl, tak já tady vyklikám goldy asi na sílu. A potom hnedka půjdeme do podzemka, máme tady našetřeno docela hodně hub, takže určitě bychom jich měli poměrně hodně dát, si myslím. Tak, ještě jedno takhle kliknutí. A jdem na to, ještě si teda vyzvedneme hospodku. Album 18% a procvičíme se na arence.
Tak, ukáž se. Oh, dobře, já super. A dokonce i album padlo. Tak, Pán temnot. 50. Škoda, nevadí. Ještě jeden pokus. Nic, neva. Co tady máme dál? Super, je dole. Nevím, jak si to kamenný... Co? Oh, epický opasek. Fajnový. Libovka. Tak, pojď. Různá tarantule. Jo. A? Škoda. Něco na inteligenci, tak to nechcem. Sírový lupič. Měl by padnout. No nepadnu, jak to? A tady větrný elementál. A super, taky dole, fajn. Víc toho asi už nedám, takže si dáme hospůdku. Teda jakoby jsem tady na světě 23 německým. A podíváme se na S9 americkou ještě, ať dneska máme takový všeli různý světy, ať to máme hezky pestrý. Headgear, jo, to bude pokrývka hlavy asi, co? Tak, mám jenom jednu, takže sorry, babo. Lektvárek na výdrž, fajn, koupíme. A hele, naštěstí mám padnul. A tady máme i nějaký malý na inteligenci, tak koupíme i malý na inteligenci. A hodíme tady do vecka něco, samozřejmě. Tak, vecko. Kašpresat lumeno, OK, hodíme ti tam tohle. Toto zahodíme a hezky půjdeme do podzemka, kde pořád máme zabijáka a pořád nechce padnout. Máme 26 hub a mně se zdá, že bych ho stejně asi nedal, takže ještě si ještě chvíli asi počkám a pak na něj vlítneme. Počkej, zabijáček jeden. 702, to bych měl už tak pomalu vyměnit ještě zbraň. Tak já tady naklikám ještě. Tak. Hop, už to bude. Ne, kašlu na to, udělám to příště. No, třeba za kamerou. Tak, hardware, jsi dole, bro. 360. pozice, ale jo, docela jsem spokojený. Takže lze darovat 18 zub. Pohodička. Tak, S14 česká. Jsme na českém serveru, bacha na to. Koukneme se do cechu. Zázračná stvoření, krásný boj. Vítězství, ani jsem se neviděl. Pošta. Čtivé video. Ahoj, jsi můj nejoblíbenější LPZSF, mám tebe odběr, děkuju moc. Hodnotím ti postavu, máš jí fajnovou. Takovým jedným slovem. Cech. Tak, co tady máme, podzemko? Můžeme zkusit podzemko. Haha, bez šance jako vždy. Tady asi nic nemá ani cenu hledat, když mám full epic. Asi ne, no, fajn. Takže zkusím arenku, můžu to těšit ještě opravdu vejš, si myslím. Třeba Pepku, aha, ten je zrovna z cechu. Tak na to asi nezautočím, třeba Robin. Tady, hele, 282 s přehledem. S15. Zbrojka, podíváme se do zbrojky. Nějaká hezká zbraň, jsou tady 4 zbraně a... Ani jedna dobrá. Je tady na sílu, na obratnost. Na obratnost inteligencí, na inteligenci se štěstím, ale samotná inteligence není nikde. To je jako, co jako, si myslíte, že budu nosit něco pro průzkumníky? Aha, tady pro změnu lektvar pro průzkumníka. Tohle je určitě úplně skvělý. A smažu si poštu. Podzemko, trýznitel, toho nedáme samozřejmě, jo jo. A zkusíme arenku aspoň, 224, oh shit. Příště tady musím, soccer jsem si zrušil hlídku. Moc šikovnej jsem. Musím tady dokoupit nějaké houbičky, protože z toho pak uděláme někdy oh, hej, dobře my. A Port Infery jsme sundali. Z toho tady bude někdy hodně dobrý ten speciálek, až tady budu mít full epic novej. A tak tady dáme takový 4 podzemka, si myslím, pro na 246. Co tady má, třeba tady někdo někde 246 čerstvou? Asi nemá, ok, fajn. Na 18 by mohla být, jo. 246 tady. 248, Justin Bieber má 120 podzemek. Ztrácím jich jenom 7, 8. A několik levelů taky, takže příště tady možná můžete čekat speciálek.
teda časem třeba, až budu mít zase nějaký kulatý číslo odběru, jestli teda ještě vůbec někdy mít nějaký kulatý číslo odběru budu. Mré tvůj cech. Na to byl bych hostný pomoc. OK. Pam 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 pam. Cech. Vítej. Ty. OK. Tak, to je až první kluk, který nám jde pomoct. Já ti hrozně děkuju, že tady jsi u nás se mnou. Snad to spolu rozběhnem. A dotáhneme to do té top 30 aspoň. Protože to by bylo skvělý úspěch na cech nehubařů. Dáme si arenku. Sakra, teď vůbec nevidím, kolik točím. V Camtasii 10 minut, OK. Doufám, že dneska točím poprvé přes Camtasii, tak doufám, že mi to aspoň vyjde. A že mi to nehodí zase nějaký error, jako vždycky mi Camtasii házela. Oh, super. 34. pozice, čarobchod. Můžeme hodit něco čarodějnici, bodky, nemám bodky, sorry bábo. Ani si mě tady nechceš, OK, fajn. Pam, tam nic nebylo. Byčař, anebo hvězdní dolar. Tak pojď hvězdní dolare. Já tady vylepším fréra. Co má tady? 235. Jo, dneska si zase dáme asi pár věžiček, se mi zdá. 292 a tady to má tak lepší, jo. Okay, tak jo, jdeme na věž, borci. Oh, taková sexy holka. Tak jo. Hvězdní dolar. Sakra. Nějak mě sundává. Pojď, prosím tě. Umřeš. Nebo možná ne. Asi si mě dává. Ano, tak berte, dej kritika. Já vím, že máš raholky, ale... Pojď ma... Jak to, že zrovna magický Marek musí dát dostat kritika. Pojď, berte. Marku. Kunigundo. Já. Ne. Škoda. Dobře, kritik. Sakra, magický Marek dostal kritika, to znamená, že je to špatný. Berte, pojď. Zase Marek dostal kritika, ten ho dostává pokaždé. Jo, je tam! Yes, very nice. A krásné rukavičky padly. 307 na 300, tak pojdeme dál, zkusíme dál. Obratnost, oh shit. To bude na dlouho s průzkumníkem. Oh, teď mám šanci. Ne, škoda, se mi asi moc vyhejbala. To musím mít potom štěstí, když mám takhle... Pojď, pojď. Jaj, škoda. Ona se samozřejmě hodně vyhýbá. Pojď, Kunigundo. A teď jsem jí já naopak ubral hodně. OK, fajn. Oh, dobře, dobře, a pojď, a pojď, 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 pojď. Ne! Jako, jak to, taková smůla. Pojď. Pojď, berte. Dobře, no, aspoň něco. Magič. Marku! Marek vždycky dostane kritika, ale úplně pokaždý a úplně od všech. To já prostě nechápu. Děvčátko se sirkou. A jak on se mu já naopak ubral hodně. Docela. Pojď. Magický Marek. Pojď, dej mu pořádnýho kritika. Kritika, frére, kritik. No tohle je kritik, krása. Sakra, Pojď. Jaj. Ještě 10 hub zkusíme. Pokud bych na něj kašlal, protože mám špatný, mám nevyrovnaný útoky, protože jednou mu uberu přes půlku života, po druhý mu neuberu ani osminu. Pojď. Jaj, jdu vtipná Kunigunda. Oh, dobře se komprala, pojď, teď mám šanci. Ne, škoda. Vždycky jeden z nich to pokazí. Jenom jeden z nás a vždycky. Tak teď pojď. Teď musím. Jak to? Zrovna teď jsem jí mohl ubrat prostě trošku víc, ale ne. Já musím mít tu smůlu a zrovna jí ubrat málo. A teď jsem jí ubral takhle, kdybych jí to ubral předtím, tak prostě je dole. Ach jo, hate it. Umři. No, teď jsem taky ubral docela hodně. Pojď. Pojď. Jdu vtipná Kunigunda. Mal. A teď on, já ji uberu samozřejmě. Moc. Ne, ale něco jo. Ok, tak ještě pár hub zkusíme. Oh, dobře, berte. Super. Pojď. Pojď. Zase nic.
Berte, tak jako nic moc, jako frér. Magický Marek, fajnové. A já jsem to zase posral. Já bych vyměnil Berta za někoho. Ale za sebe ne, já jsem moc špatný. Až do vtipnáku někdo dá, teď on mohl trošku víc, no. Teď on jsem já docela zabodoval. Pojď, Berte, dobře. Magický Marek, fajn. Jdu vtipná kuní Gunda, rozejdejte si to tady spolu. A bylo taky ne, no. Tak jo, ještě tři houbičky zkusíme, poslední tři pokusy. Pojď, dva pokusy. Dáme tě. Dobře, Berte. Marku. Kuní Gundo. Já. Jej. Zase jsem to pokakal. Marek, teď nic moc. A já. Tak nic. OK, kašlem na to. Už jsem tady vyplejtoval docela hodně hub. A podíváme se ještě na... Jo, tady si teda ještě nejdřív předtím. Ještě jsem zapomněl samozřejmě naházet věci do hajzlíku. Na S9 byl jsem, házel jsem nebo ne? Aha, tak jsem asi házel, fajn, nevadí. Tak na S14 jsem určitě neházel, to si pamatuju. No vlastně si nepamatuju, jestli jsem tam něco, že jsem tam nic neházel. Nějak tak to je. S15, fajn, taky už jsme něco hodili, 17. Pojď. Oho, teď jen tak splachovat asi nebudem. 18. Taky musíme něco hodit. 450 na 550, a já tady nemám co tam hodit, jasný. Tak tady něco koupíme, třeba štíteček, jo. Hodíme ho do vecka, pam. Aha. Jasný. Tak jo, S20, čarobchod. Zajdeme k čarodějce, co chce, prstní pancíř, nemám, sorry bro. A teď nekupovat nebudu, ten je moc drahej. Hubičku, na to nemám. Tyjo, co jsem, prosím tě. Tak, arenka, pojďte na arenku. Desátý, včera jsem byl, ne, dneska ráno jsem byl normálně pátý, vůbec nechápu, jak jsem se na tu pozici mohl dostat. Protože já to fakt lamím docela. Oh shit, třeba jako teďkon. Takhle v arence normálně to lamím. Ale to se zlepší. Pojď, nesplachujeme dneska? Nesplachujeme, škoda. Tak, 3 slomeno 450, ještě 6 dní, takže za týden zhruba. Pojď, dáme si, zkusíme podzemko. Nejdřív se tady vygoldujem. To je teda český slovo, to jsem zase něco vymyslel. Vygoldovat se. Podzemí, vousatá dáma. To je vlastně hardcore. Já není plejtovat houby nebudu. To 4 hubky zkusíme. Jenom nenechám se nějak vyhecovat. Tak, fajn. Teďko je vlastně co za event. Příští event, překvapení. Co? Co to je? Bylo zlato, takže jsou houby. Myslím. Fajn, to nevadí. Pak, jo, ono jsou epiky za dlouho asi, co? No, byly houby teďkon. Sakra, já se fakt nespomenu. OK, to nevadí, pro dnešek už to bude všechno, takže já se s váma zatím loučím a těším se zase u dalšího let's play. Mějte se a čus!